Dobrý den, vítám vás na našich stránkách, které jsme nazvali Nekonečné možnosti. Moje jméno je Tomáš Hřišek a jsem lektor, konzultant a coach a zabývám se zejména osobním rozvojem a rozvojem firem. Společně se ženou Kájou jsme připravili tento kurz a e-book o stresu. Možná si říkáte, proč o stresu? Je to jednoduché. Řada lidí dneska chodí na různé kurzy osobního rozvoje, vzdělává se, čte knihy, dívá se na filmy osobního rozvoje a pořád se jim nedaří. Nedaří se jim změnit jejich život. Je to jednoduché, nemají volbu, protože když jsme ve stresu, volbu nemáme. Ten stres nám ji prostě bere. A to, že všude kolem nás je stres, asi nemá cenu tady v tomto videu říkat. To si asi všichni uvědomujeme. Ale co všechno nám ten stres může způsobit? Stres nám brání nám žít efektivní život. Stres je vlastně takový ten kamarád s tím časem. Řada z nás je pořád v takovém tom stresu, že něco nestíhá, honí je termíny, musí odevzdávat nějaké zprávy, výkazy, šéfové po nich chcou, aby něco stihli a pořád to nejde, takže my se zaměřujeme na ty věci, které jsou naléhavé, nezaměřujeme se na ty věci důležité. Utíká nám podstata našeho života, pak nejsme výkonní, máme ztráty v životě, náš život se zkracuje, protože naše tělo je v neustálém boji. Řada dneska lékařů, psychologů a vědců říká, že vlastně naše buňky se umí přirozeně uzdravovat, umí je regenerovat, ale když jsou ve stresu, tak jsou v takovém systému boje a v ten moment nejsou schopny vlastně provést žádnou změnu. A už vůbec nejsou schopny v podstatě regenerovat a uzdravovat naše tělo. Takže to, že jsme ve stresu, způsobuje řadu nemocí. Zase řada vědců dneska říká, že až 95% nemocí je způsobeno stresem. Když jsme ve stresu, nejsme schopni hledat efektivní řešení, děláme věci pořád stejným způsobem, točíme se v kolečku. Takže pokud chceme nějakou změnu v životě, pokud nezměníme naše zvyky, návyky, nejsme schopni pracovat jinak, efektivněji. A v tom nám brání stres, protože, jak už jsem jednou řekl, stres nám neumožňuje novou volbu. Tím, že věci děláme na poslední chvíli, nemáme čas na důležité věci, nemáme čas pro sebe, pro svou rodinu, pro přátele, pak se cítíme frustrovaní, máme pocit, že nás nikdo nemá rád, rozpadají se nám vztahy. Naše buňky, jak už jsem řekl, jsou velmi pod vlivem stresu, v takovém tom degenerativním stavu a nejsou schopni se sebe regenerovat. My nemáme potom ani čas na regeneraci a postupně v podstatě nás přepadává únava, nemoci a nevíme, kudy z toho ven. Takže potom nejsme schopni ani efektivně podnikat, pracovat a necítíme se dobře, necítíme se jako osobnost. Takže to je, určitě bychom našli spoustu dalších důvodů a věci, které nám způsobuje stres, ale já vás nechci strašit, já vám chci spíš ukázat novou cestu, která vám ukáže, jak se rozvíjet. My jsme se ženou oba dva studovali One Brain a potom spoustu dalších technik a za těch 15 let, co se těm věcem věnujeme, jsme vybrali 7 nejužitečnějších technik a metod, které vám můžou pomoci žít spokojnější život. Můžete žít v harmonii. Ty techniky jsou zajímavé a někdy možná velmi jednoduché. Ani by vás nenapadlo, že taková technika vám může pomoct, ale jsou z naší zkušenosti a jsou postavené na našich praktických zkušenostech, ať už osobního života, z poradny nebo ze školení. Takže tyto techniky vám pomohou se zbavit stresu, přivedete rovnováhu a harmonii do vašeho života, umožní vám vidět vaše nekonečné možnosti ve vašem osobním životě. Umožní vám si vytvářet nové efektivní programy a návyky, tak, abyste byli šťastní, spokojení a mohli jste žít život plný radosti. Protože chceme podpořit váš růst, váš rozvoj, tak jsme připravili i nějaké bonusy pro vás. Prvním bonusem je kniha naší dcery, která ve svých 14 letech v podstatě napsala svoji první knihu, kterou nazvala Neštěstí ve štěstí. Jsou to příběhy mládeže, a je to o tom, jak vlastně ta dnešní mládež přemýšlí. Řada rodičů už reagovala, že ta kniha není jenom pro ty mladé, ale že si ji přečetli od svých dětí, protože zjistili na základě této knihy, jak vlastně přemýšlejí, proč jsou naše děti ve stresu.
Abychom dále vás podpořili a ukázali vám další možnosti, tak vám chceme dát ochutnávku naší terapie, kterou dělá žena, a to One Brain. A zdarma máte 30 minut, můžete si tu terapii vyzkoušet, abyste zjistili, co vám to může přinést, jakých bloků se můžete zbavit, jak můžete opravdu žít šťastný a spokojený život. Já teď prozradím jedno takové tajemství. Jedno z cvičení nebo jedna z technik, která se ukrývá v e-booku, jsou Bachovy esence. A to jsou esence, které vás pomůžou naladit na váš záměr, na váš životní standard, na to, proč tady jste. A my vám zdarma vytestujeme na současný problém jednu Bachovou esenci a zjistíte vlastně, jak s ní můžete pracovat. Protože řada lidí dneska bojuje s penězi, je doba, kdy všichni cítí, že by se chtěli mít lépe, tak jsme připravili záznam z naší přednášky Hojnost bez stresu. Protože tím, že jsme ve stresu, tak nevidíme ty příležitosti. A ty příležitosti jsou tady všude kolem nás. Takže máte se na co těšit. Dáme vám zdarma záznam z naší velmi úspěšné přednášky. A to vše budete mít zdarma. Protože někteří možná váháte, tak než uděláte objednávku, tak si říkáte, stojí mi to za to. Ale já si myslím, že stojí. A vlastně nabízíme vám takovou záruku 100% spokojenosti. Nic nestratíte. Pokud budete s e-bookem spokojeni, tak nám ho prostě vrátíte a my vám vrátíme peníze a nebudeme se ptát na žádné vaše důvody. Takže já myslím, že už nic nestojí v cestě, abyste mohli kliknout pod videem na objednávku. Přeji vám hodně úspěchu a život plný nadšení a plný nekonečných možností, samozřejmě bez stresu.